Vypadá to, že vychytali, ty vole. Kde mu uhnout? No, tak to bude zajímavka. Zkus to víc doprava hodit. Mu také to... Nechce tu skačka. Co vůbec se to nebojí, ale? Všichni tady se už otačejte, vole. Ten by neměl problém, ne? Ano. Rover, vole. Aby se znedivilo. Ale už to má nevolat. Tam byli dva na chodidlech hození. Student agent. Asi včas nedojede. Dneska se zpoždění. No, vlastně jedou. Když to jdeš počítali. Tady se někdo se točí. Už se dotočil. No, nebo se dotočil, no. Píčo, trikolo. Ten mrdat. Že Severomoravsko bude kapku bez pravák asi. Hlavní. Okulostní. Jak to bylo? Prstneme na něho? Máš a bezkrovou máš. Tak? A bezkrovou máš. No, tady to už těla bez funguje. Trochu jo. Tak vám držím palce, oči. No, vlastně. Že jsme nezůstali trčet v něčem takovém. Ještě vychytali, no. Já bych už tady volal. Jo. Dobře, kdybyste byli skodné střelby, tak se ráno můžeš zavolat, že to serem, že? Když je tečka hotovo. A ne, kurva. Nekoupil jsi někdo z vás noviny do práce? Kdyby byli taky skoro jim tady podat, na čas. Já do Polska, ne? Kolona. Už jdeme 5 minut. Pomalu. Jo? Točíš? Jo. To máš se zvukem nebo bez? Ano, prdel. Bude dobré 3 kilometry, kde je ta kolona, že? Je, no. A nie, pak jsem se zvyšil, jo? Vydomalé. Že by konec kolony? Ani ne. Ne, jak to tam vidím ty Čechy, tak pojď v klidu. Třeba až do frýtku.
tam, no. Zabavné by bylo spočítat ty auta. O. To by bylo jak ovečky, vole. Ještě bych tě to moc teďka. Nervózní cestující, taky se pohne. Už tam budem? Už tam budem, no. Konec. Není konec. Ještě ani zdaleka. Ten si tady dělal jenom prostor. Ani zdaleka není konec. Je to takzvaná mezírka. Kurva, ty dálkový, no. Co tak naložené, ty vole. Je. Trávě. Určitě má letní pneumatiky na tom. Co říkám, že do Finsku? Je dobrých 5 kg určitě. 7,5 minuty, 8 minut už to točím, tu kolonu. To bude pěkně i free, tak zasekaný. Stává na 176 km do Brna po nehodě kamionů uzavřená a jaká je tam situace? Návějící se Prahy do Brna je uzavřená ta dálnice na 168, tak kolona je až na 164, takže opatrně. Že by konec kolony? A jo?